No a ty máš taky jako zajímavého agenta Pavla Pasku. No, mám. Slyším to v nich z pozadí. Ať nám jde Hanka na chvilku vyprávět. Chceš něco říct za ní? Nechce nic říct. Nechce nic říct. No comment. To je taková nejdřív hodně milovaná a teď bych řekl lehoučce rozporuplná postava českého fotbalu. Já bych jako neřekl úplně rozporuplná. Řekl bych, že prostě si jede svoje věci, svůj biznis a dělá jako všechno pro to, aby mu ten biznis fungoval. Jo? Takže neřekl bych, nebo nedělá podle mě nic, co se nesmí, nebo co by mělo být zakázaný. A má za sebou takových zkušeností a takových hráčů, který prostě s klubama, se kterýma byl v kontaktu s lidma, s agentama, kolika lidí mu udělal kariéru, kolik vydělal těm klubům peněz, tak má za sebou takových zkušeností, že on už teď v tuhle dobu prostě má takový renomé, že už ani nepotřebuje jakoby někomu dokazovat, že teď mám tohodle a prodám ho za tolik. To své už má to nejlepší podle mě, ty nejlepší své hráče, co už tak skončili, má za sebou a teď on už si jede ty své mladý, co teď má, do kterých je teda hodně zapálený. No on teď vyhrožoval v rozhovoru všem ostatním v úzovkách, myslím to v dobrým, že vyhrožoval, že bude mít jako novou generaci medvědů, když to takhle řeknu. No, do těch mladých musím říct, že je hodně zapálený, hodně se jim věnuje. A co jsi mi říkal, že tyhle kluci mají přece velkou kariéru, tak uvidíme, no, třeba se blízká na lepší časy. To se mě hodně lidí jakoby ptalo, čím to je, že už nejsou Šmicrové, Barošové, Medvědi, že tam je velký gap. A myslíš, že to tak je? Jako, že není náhodou teďkom Barák, Jankto, ty, Souček a pár Vaclík vlastně jakože v bráně. Není to, nejsme už náhodou zase jako blízko něčemu lepšímu? Je to vlastně otázka, kterou se zabývá jako strašně moc lidí v českém fotbale. Proč to tak je? Sám nevím, proč to tak je. Jestli se rodí víc talentovaní kluci jako někde jinde, nevím. Každopádně, co si myslím, že je opravdu pravda, nebo což asi jako tak je, fotbal se posunul rychlostně, běžecky, atleticky strašně dopředu. A což znamená, že ty jihoamerický a africký fotbalisti mají trošičku navrch v tomhle oproti nám, si myslím. Ale když to srovnáš s Němcema, ty jsou vedle nás, nebo Poláci, nebo mají prostě ty fotbalisti třeba lepší. Já nevím, proč to tak je. Samozřejmě. Tak můžeš porovnat asi jako nějaký kondiční a atletický přípravy? Kondičně si myslím, že jsme na tom výborně, že jako kondičně jsme na tom jedni z nejlepších v Evropě, si myslím. To naběháno máme jako třeba repre, jsme na tom si myslím kondičně jako velmi dobře. Akorát, co nám prostě chybí, nemáme tu práci s míčem takovou ladnou, jako mají prostě ty ostatní týmy nějaký, no. Nebo a jako trénuje se ještě na tvý úrovni technika, nebo to už je prostě... Netrénuje, buď to máš, nebo to nemáš. Buď to máš, nebo to nemáš, nazdar. A ty jsi jako, že přidával, do dneška si přidáváš, děláš něco víc mimo klub, nebo už jedeš jenom klubové věci? Hele, tak vždycky musíš dělat něco trošku navíc, ale když dva dělají to též, není to to též. Takže když budeš mít člověka, který bude s tebou trénovat úplně stejně jako ty a ty budeš mít pro něco nějaký vlohy, nějaký talent nebo něco, tak prostě mu budeš že utíkat. I když on bude trénovat úplně stejně jako ty, tak ty mu prostě budeš utíkat trošku. A nevím, no. Já vždycky jsem dělal trošku něco navíc. Nikdy jsem třeba nebyl ten, co by šel do posilovny a zvedal váhy a nikdy jsem nebyl takový, co by šel do posilovny makat. To ne. Ale co se týče balonu, tak na tom jsem makal hodně.
Od malečka jsem si hrál s balonem, tohle, dělal jsem si kličky, koukal jsem se na videa, zkoušel jsem se pak ty kličky z těch videí a takovýhle různý blbosti, o kterými prostě jsem si procvičoval od malička a možná je třeba jako díky tomu si s tím balonem rozumím třeba trošku líp než někdo ostatní, ale že bych byl nějaký jágr, který trénuje po noci a úplně dřel, to zase rada nejsem, ale trénovat navíc vždycky musíš trošku. Ještě se vrátím k tomu panu Paskovi, protože to mě zajímá, vlastně jako ta agentská věc. Třeba u mě v MMA je to tak, že úplně jako nasprostňáka ti každý píše, nebo hlavně na českém trhu, jo, v tom zahraničí to není tak brutální, ale když někde seš, tak tobě přijde a řeknou, hele, my jsme skupina tady tyhletý agentský a pojď k nám, my ti seženeme lepší a mažou ti med kolem huby. Děje se vlastně tohleto i v tom fotbale, že dneska, když ty seš takhle exponovaná persona, tak tě oslovují jiní agenti, snaží se tě přetáhnout k sobě a tak? Takže, to je jasný. Funguje si to, myslím, úplně stejně jako v tom MMA. A horší spíš. Jelikož asi těch fotbalistů je víc, tak si myslím, že to bude horší, no. A je to něco, co tě obtěžuje, nebo co ti dělá spíš dobře, když někdo zajímavý jakoby přijde, nebo je to něco, nad čím člověk přemýšlí, jako? Spíš si myslím, že je to problém pro většinu těch černých fotbalistů, což, který pocházejí jako z chudších poměrů a tak a teda a teda a teda. No a teď prostě mají agenta nějakýho, který je dostane třeba z Afriky, dostane do Evropy, začne vydělávat nějaký peníze, začne hrát v nějakém klubu, no a najednou přijde nějaký agent a začne mu říkat, hele, když půjdeš ke mně, dostanu tě tam a tam, dostaneš tolik a tolik, no a jo, většinou prostě jak jsou schudej, tak chtějí víc. A prostě odejdu od toho agenta, který je přitáhl z té Afriky třeba. Takže myslím si, že to je problém spíš pro ty hráče, kteří jsou z nějakých chudších poměrů, ale já jsem byl vždycky jako s panem Paskou korekt. Spolupracujeme spolu od mých asi 12 let, což znamená 12 let. A když se mě snažil přetáhnout, třeba dostával jsem zprávy od nějakých agentů nebo tohle, tak jsem mu řekl a vždycky jsme prostě drželi spolu a nikdy bych ani jako někomu jinému nešel. Ale vím, že prostě stává se to, ano, je to tak. A zkoušeli to čeští kluci na tebe? V Itálii to zkoušeli a v Česku nikdo. Si myslím, že v Česku by si to ani nedovolili. No. Ale by nešli proti bosovi. No hele, ještě repre. Jak to, že přijdeš šilhavý a najednou stejní kluci, úplně jiná tvář a úplně jiný výkony? Musím říct, že potom, co přišel pan trenér Šilhavý, tak jsme začali hrát mnohem víc týmově, mnohem víc. A tu hru, kterou chtěl praktizovat pan trenér Jarolím, úplně, nemůžu říct, že byla úplně jako špatná, ale k výběru hráčů, kolik hráčů se tam protočilo, to bylo jako šílený, protože každý se raz přijel někdo nový a nemohl si pořádně vytvořit nějakou základní jedenáctku nebo nějaký hráče, na kterých bych si chtěl stavět nebo něco, takže si přijel a nevěděl si co, jestli budeš hrát, jestli budeš sedět nebo co a teda a teda a teda. Takže jsi byl zdržel dietu. No, to ani o tom nemluvím, ale asi víš, o co jdu. No, když to s panem trenérem Šilhavým, jsme vlastně od začátku, máme nějaká skladba toho týmu, která prostě je furt, nějaká ta osa, na který se chce stavět a ten systém hry je taky furt jenom jeden, který chceme hrát a není to žádná bramboračka, kterou prostě, že nevíme, co se dělá a tak. Jo, a jak jsem říkal, hrajeme mnohem víc týmové, no.
Je to tak, že ta kabina v té repre dělá víc než vlastně jakoby v tom klubu, že když se potkáte na 3-4 dny, maximálně vlastně jakoby týden, že to je víc o tom osobnostním naladěním a o té všeobecné jako náladě, jestli je pozitivní nebo negativní a že v tu chvíli se ti víc chce, méně chce. Ale myslím si, že určitě. Podle mě největší problém, co byl, že třeba někdo nechtěl dát stranou nějaký svý ego. A když ho dáš stranou a prostě chceš se podrubit tomu týmu, aby ten tým šlapal a děláš prostě nějaký věci jinak, než třeba by si dělal v klubu a tak, tak a to pak funguje a je to vidět, jo. Takže vždycky musíš se nějak trošičku přizpůsobit, vždycky nemůžeš přijet, jako jo, teď já jsem tady ten boss a teď jako všichni dějte to co chci a to nejde. A má to někdo nějaký jméno? Tak jsou nějaký takový, ale nechci říkat. Nechceš. Ani iniciály. A jasný. A kde hraje? Dobrý. Já jsem se musel zeptat. Je to zajímavý. Jak drasticky vnímáš vlastně to zrušení toho eura? Protože počítám, že teď je ten moment, kdy bys musel zlomit nohu v uvozovkách, abys nebyl útočník číslo 1. To asi cítíme oba dva stejně, ne? Je to pro každého stejný, jo. Prostě to euro se zrušilo úplně stejně jako mě, tak dalším všem. No to, ale jsme se bavili na začátku, že je a není to pro každého. Je a není, samozřejmě. Ale beru to tak, že prostě je to pro každého stejný, nemůžeš s tím nic dělat. Naopak ty musíš znova pracovat tak na tom, aby si byl tou jedničkou, a dostal se do té závěreční nominace a teda a teda. A ve finále jako samozřejmě mrzí mě to, protože už jsem měl koupený letenky pro rodiče a teda a teda a teda. Pro kamarády. No a teď najednou nic nebude, no. Je to smutný, ale já to jako katastrofu nějak neberu. Vlastně. Ale tak, co mě ještě napadá, je to vlastně věc, se kterou vlastně to euro je pro vás, pro všechny určitý market, kde prostě můžete brutálně zvednout svoji cenu, nebo ji taky poslat do prdele, že jo? A vlastně splnit si tam nějaký jako svý sny, to tak je, je to jeden velký trh, kdo se tam ukáže, tak automaticky plus dvě, nebo krát dvě. Dá se s tím teď vlastně nějakým způsobem pracovat, protože to určitě budete muset řešit s panem Paskou. Řím, mimochodem, to nevím, poslal, jestli to víš, ale do Sampdorie teď odešlo 20 milionů eur. To už minule? To nebylo do roku 2020? Já myslím, že jo? Myslím, že to bylo v zimě do konce roku nebo do konce... Já jsem četl únor 2020. A jo, to je to možný, takhle nějak. No, to je jedno. A teď jestli vlastně budete plánovat, jestli do toho můžete nějak zasáhnout, jestli tě vrátit zpátky nebo nechat v tom Lipsku, jestli v tom vůbec máš nějaký slovo, co se bude dít? Ale no, co můžu prozradit z těch věcí, co jsou ve smlouvě, tak já si to, že Lipsko má klauzuly, kterou může využít a kterou nemusí využít. Uh-huh. A ta klauzule je platná do nějakého data. Uh-huh. A potom, když se teda samozřejmě budeme se bavit o tom samozřejmě dřív, jestli budou chtít využít nebo ne. Ale když se rozhodnou, že ne, tak určitě budeme zvažovat nějaké alternativy, ale pracuji na tom, nebo teď už moc nepracuju, jelikož se nehrál žádný zápasy, ale snažil jsem se o to, aby to Lipsko tu klauzulu využilo. Rozumím.